Lord Voldemort byl mimořádně zvrhlým kouzelníkem a jeho první obětí byla Ursula z doby, kdy byl teprve bradavickým studentem. Co všechno ale ještě stihl pán zla v Bradavicích provést? Co dělal po dostudování, když odmítl práci na ministerstvu kouzel? A proč se chtěl do kouzelnické školy několikrát vrátit? Minule jsme se s příběhem Toma Riddla rozloučili v létě roku 1943, kdy zavraždil celou rodinu svého otce a získal cenný předmět, a to Gontův prsten. Vše ale Voldemort chytře svedl na již trestaného Morfina Gonta, který tak byl poslán do Azkabanu, kde později zemřel. U tohoto počtu se ale ještě stále mladý Tom nehodlal zastavit. V září opět nastoupil do Bradavic a čekal ho jeho šestý rok. Už teď ale dokázal víc než řada kouzelníků za celý život a v některých oblastech černé magie se dokonce dostal dál než kdokoliv jiný. Během roku využil svého charizmatu a dostal se do obliby profesora Horácia Křiklana, který byl kromě učitele lektvarů také vedoucím zmiozelské koleje. Rád bych ti představil starého přítele a kolegu, Horácia Křiklana. Získané obliby Tom samozřejmě využil a zeptal se Horácia Křiklana, jestli je možné vytvořit více vitálů. Voldemortovým cílem bylo být nesmrtelný a tomu se dalo lépe přiblížit vyšším počtem vitálů. Cílem tak bylo rozplotit svou duši na 7 částí kvůli magické povaze čísla 7. O záměru svého studenta ale Křiklan nevěděl a jako mnozí Tomovi uvěřil lež, že se ptá čistě z akademických důvodů. Odpověděl mu tedy lehce váhavě na všechny jeho otázky, což bylo něco, čeho později opravdu litoval a nepřiznal to ani Albusi Brumbálovi. U Merlinových úsů, Tome, je dost špatné uvažovat o zabití jednoho člověka. Rozervat svoji duši na 7 kusů. Voldemort se tak pravděpodobně alespoň z části díky tomuto rozhovoru rozhodl vytvořit hned 2 vitály spojené s 2 vraždami, které vykonal. Vytvořil deník Toma Riddla, díky smrti ufňukané Uršuly a Gontův prsten se stal vitálem po vraždě Tomova vlastního otce. Černou magii pravděpodobně v následujících měsících Voldemort nešetřil, ale ve svém 7. roce se stal i přesto primusem, získal z každé zkoušky perfektní výsledek a také obdržel medaili za zásluhy. Tom Riddle byl považován za jednoho z nejlepších studentů, kteří kdy v Bradavické škole čar a kouzel studovali, což přiznal i Albus Brumbál. Jen málo kdo však tušil, kdo se z tohoto kouzelníka pomalu stává. I hned po dostudování přišel teprve 18-letý Riddle za ředitelem Armandem Dippetem a zeptal se ho, zda by nemohl učit obranu proti černé magii. Mezi důvody patřil i fakt, že Bradavice Tom považoval za svůj domov, chtěl zde verbovat studenty do řad smrtijedů a toužil dále prozkoumávat zákoutí hradu, ale to Dippetovi nezdělil. Stejně ale byla jeho žádost zamítnuta, protože ředitel považoval Riddla za příliš mladého na to, aby dokázal ostatní vyučovat. Nabídl mu ale, ať přijde za pár let, což bylo něco, proti čemu se razantně postavil Albus Brumbál. Než Tom definitivně opustil Bradavice, se mu ale povedlo, tentokrát bez kouzel, okouzlit šedou dámu neboli Helenu z Havraspáru. Kromě ducha Havraspárské koleje byla také tato žena dcerou Roveny z Havraspáru a věděla, kde je ukryt Mačin kouzelný diadém, který má svému nositeli propůjčit moudrost. Myslí, že byste mi mohla pomoct? Ty hledáš Mačin diadém? Ano. Moudrost ale nebylo to, kvůli čemu Tom diadém hledal. Ten byl schovaný v Albánii v dutém stromě a přesně tam se Riddle také vydal. Cestou zavraždil albánského rolníka a zanedlouho už nalezl to, co hledal. Obě tyto události mu posloužily k tomu, aby vytvořil svůj již 3. vitál. Při návratu do Británie už na Riddla čekala řada nabídek práce na ministerstvu kouzel, což byla cesta, kterou řada kouzelníků považovala za samozřejmou pro Toma. K udivení všech se však mladík rozhodl všechny nabídky zamítnout a začal pracovat u Borkina a Berkse. Riddle chodil ke kouzelníkům a čarodějkám a mimo jiné je přesvědčoval, aby část svého dědictví prodali právě tomuto obchodu, v čemž byl mimořádně úspěšný. Svým šarmem si například získal i starší čarodějku Hepzibu Smithovou. Hepziba byla dědičkou Helgy z Mrzimoru. Mezi roky 1955 a 1961 tato žena přilnula k mladému kouzelníkovi natolik, že mu ukázala i 2 nejcennější předměty, které vlastnila. Přívěšek Salazára z Myozela a pohárek Helgy z Mrzimoru. Tyto 2 předměty ale Toma učarovaly. Přívěšek považoval za svůj majetek, protože byl zmiozelovým dědicem a pohárek bylo něco, co mu také připomínalo Bradavice. Oba předměty měly nevyčíslitelnou cenu a nebylo tak pravděpodobné, že se jich Hepziba Smithová i přes Tomovo charisma vzdá. Vašemu charizmatu ale určitě podlehne tlačítko odebírat a navíc už vám neunikne žádné nové video. Vraťme se ale k Riddlovi, který se rozhodl starou čarodějku zavraždit poměrně neznámým jedem a ukrást oba magické předměty. Když chtěl zabít, nikdo to nepřežil.
I tentokrát ale provedl svůj čin Voldemort samozřejmě tak, aby ho u něj nikdo nenachytal. Tentokrát nevyužil člověka, ale skřítku Hooky, která u Hepzibi sloužila. Hooky byla poněkud starší skřítka a Voldemort jí tak do hlavy vložil vzpomínku, ve které omylem přimíchala své paní do kaká jed. Pro ministerské pracovníky nebylo těžké odhalit myšlenky tohoto stvoření a znovu tak uvěřili Voldemortově lži. Tom Riddle ale byl už mezi tím dávno pryč. Po vraždě staré čarodějky okradl o pohár i přívěšek, okamžitě podal výpověď u Borkina a Bergse a zmizel pryč. Z obou předmětů spojených s bradavicemi se zanedlouho staly vitály, na které byla využita vražda Hepzibi Smithové a mudlovského trampa, na kterého Voldemort narazil. Cítíš něco? Před chvílí jsem zmiňoval, že Tom Riddle po těchto událostech zmizel. Z očí se téměř všem ztratil dokonce na celých 10 let. Během nich ale nezahálel a pronikl do tajů černé magie a prozkoumal oblasti, do kterých nikdo před ním ani nezabředl. Hodně také cestoval a nyní už i více viditelně si na něm začala vybírat daň tvorba vitálů, která způsobila, že Redlův obličej začal vypadat už poměrně znetvořeně a připomínal hada. Někdy v této době také začal Tom používat přezdívku Lord Voldemort otevřeně a přestal si úplně říkat svým rodným jménem. Od minulosti se ale také částečně odřízl přerušením kontaktu s Horáciem Křiklanem, který mu stále dohazoval pracovní nabídky, protože chtěl mít kontakt na vlivných pozicích přes mocného kouzelníka, kterým byl Voldemort. Říkal jste, že se mě pokusí přidat do své sbírky. Správně. 10 let uplynulo a Voldemort se opět ukázal mezi lidmi. Značně znetvořený se tentokrát objevil v Bradavicích, kde navštívil ředitele, kterým byl k jeho mírnému údivu a neklidu Albus Brumbál. Voldemort samozřejmě nechtěl nic jiného než pozici učitele obrany proti černé magii. Rozhovor mezi Riddlem a Brumbálem byl až překvapivě laskavý, ale bradavický ředitel věděl, že cílem Voldemorta není vzdělávat následující generace kouzelníků. Zeptal se ho tak napřímo, proč chce učit v Bradavicích na právě této pozici. Voldemort nedokázal odpovědět a po pokárání od Albuse tak opustil Bradavice, ve kterých už se nepokusil nikdy ucházet o učitelskou pozici. Předtím, než opustil Bradavický hrad, ale ještě stihl vykonat dvě věci, které značně zkomplikovaly boj proti němu v pozdějších letech. Voldemort už měl řadu let u sebe vitál v podobě diadému Roveny z Havraspáru. Rozhodl se ale, že ho uschová právě ve škole, která se mu stala jako mladému domovem a kde studoval. Tom Riddle si částečně i oprávněně myslel, že je opravdu speciální a tak se rozhodl diadem schovat do místnosti, do které se jako student dostal. Jeden z vitálů pána zla tak zůstal schován v komnatě nejvyšší potřeby po řadu let a nevědomky kolem něj dokonce i prošel Harry během svých studentských let. Diadémem ale vše nekončilo. Voldemort se pořád nemohl smířit s tím, že nedostal učitelskou pozici a když ji nemůže mít on, tak nikdo. Rozhodl se proto post učitele obrany proti černé magii zaklít tak, že žádný učitel na něm nevydržel déle než rok. Věděl jste to, pane? To, že jsem poznal nejnebezpečnějšího černokněžníka všech dob? Ne. Ať už to bylo kvůli zdravotním nebo jiným komplikacím, tak opravdu žádný z učitelů nevydržel na pozici déle než rok a postupně tak přestal být o učení obrany proti černé magii zájem. O co ale byl čím dál větší zájem, bylo přidání se do řad smrtijedů. Voldemort totiž dalších pár let strávil nabíráním následovníků, což započal už během svých bradavických let. Důvody, proč se k pánovi zla přidat, se u každého různily. Někdo chtěl moc, slávu a bohatství a jiní zase podporovali nenávist vůči mudlům nebo mudlorozeným. Samozřejmě se pak našli i kouzelníci, kteří se přidali ze strachu. Podle Siriuse se Voldemort nebál použít všelijaká zaklínadla, aby získal nové smrtijedy. Ať už ale byl důvod přidání jakýkoliv, tak Voldemort nikoho nepovažoval za svého přítele. Všichni pro něj byli jen služebníci, a to i z důvodu, že Voldemort nikoho doopravdy milovat nedokázal. Červíčku! Nenařídil jsem ti, že má být náš host zticha. Doopravdy ale Voldemort miloval utrpení ostatních, kterého byl dostatek během první kouzelnické války, kterou rozpoutal. Jak ale tato válka začala a kdo se stal pánovi zla pravou rukou? Pokud chcete pokračování z života Voldemorta, napište do komentáře Voldemort a mezi tím se můžete podívat na videa, kde celou první kouzelnickou válku shrnujeme.